zdravíme vás z městské knihovny Písek z naší výcvikové kuchyňky a vítám vás na třetím workshopu komunitního projektu knihovny Písek v Hrnci. Při dnešním workshopu zavítáme do Itálie a italskou kuchyni nám představí Sergio Vergani. Čau, Sergio. Čau, Marcela. Dneska jsem tady a začínáme varit trošku italská kuchyně. Dneska máme připraveno dva recepty. Jedna klasika aglio olio peperoncino a jedna trošku není klasika, má moc dobrá. Máme tady papriky. Dneska vaříme dva odlišné recepty. Sergio, pomož mi, ať mám správné názvy. Prosím. Allora, dneska dva recepty. Jedna je aglio, olio e peperoncino. Aglio, peperoncino, olio. A spaghetti. Seconda ricetta, abbiamo olio, penne e papriche e aglio. Questa ricetta viene mescolata con il mixer e facciamo una crema di papriche. Questa no. Základní ingredience pro dnešní menu jsou česnek, čili papričky a těstoviny. Není to tak snadné s nimi. Máme tady špagety a máme tady penne, Sergio. Penne. Výborně. A pak tu máme dvě červené papriky. Olivový olej, extrapanenský, pepř a sůl. Proč jsi, Sergio, vybral tento recept? Proč so jedna recepta je klasická Itálie, po diskotéka jdeme doma a jeme aglio, olio, peperoncino. Je veliký recept a je to česká. Kdo bude dělat dobře, potřebuje trošku kapacita. Není pro všetci. A druhá, proč je jako velur na pusa a je moc dobrá, jemná a je proti aglio, olio, peperoncino. A peperoncino je palivý, tento je sladký. Uh-huh. Tento je kontrast. Výborně. Uh-huh. Jak dlouho trvá příprava? Aglio, olio, peperoncino. Čas se přivarí cestoviny 5-10 minut a je připraven. Uh-huh. Ten druhá potřebuje trošku navíc, proto bude varit paprika a paprika potřebuje navíc čas na varit jako cestoviny. Uh-huh. Tento aglio olio peperoncino, myslím, maximálně 20 minut je připraven. Uh-huh. Druhá potřebuje 30, maximálně 40 minut, a 30 minut je OK. Perfektně. Pro kolik lidí dneska budeme vařit? 5 lidí vaříme jednotné recepta a potom pro další 5 druhá. A uvidíme. Výborně. Podle hladu. Jdeme na to. E cominciamo. Olio. Olio bello abbondante. Začinamo tedy aglio, olio, peperoncino. Začinamo. Peperoni. Bella piccante. Aglio. Bello aglio abbondante. Questi serviranno per... Marcella, dagli un po' mozzo. Prossimo. E con la carne? O lupa. O lupa c'è stessa. No? Perfetto. Mas in nus.
mám zakázáno krájet papriku, protože bych to tady neudělala dobře. A šéfkuchař se musí respektovat. Je normálně, normálně bisogna prima scaldare l'olio e dopo mettere dentro l'aglio. Oggi facciamo una eccezione. Kolik česneku budeme potřebovat? Celý. Celý česnek? Jo. Takže v tuhle chvilku tady máme 6 stroužků česneku. Jo, no. Český mám rád česnek. Ty salupa, já nemám rád popracovat, tak mi to zruší. Ty není můj. Takže jsou to tradiční recepty, to, co dneska vaříme v Itálii? Nebo je to rozdíl podle lokality? No. Tento je pro celý Itálii, ormai je klasiko. Uh-huh. Aglio olio peperoncino, já myslím, začíná prvníkrát Řím. A potom pomalu na savidí, na filmy a teď je mezinárodní recepta pro Itálii. Ještě než jsme začali krájet, ale jsem si vás vodu na špagety. Pojďme na to. Voda nám vaří. A adesso, teď, pani, olej, a česnek a paprika a chili savaře. My můžeme dělat málo kremový. A tam si taky nevnitř trošičku voda. A pozor pro potom teď potřebuje mítat. A pozor, česnek není, non so come si dice, bruciato, pali. C'è sto via. Ti riesci a procedere? Grande tacchio. Wow! Un piccolo accorgimento. Každý 100 grammo cestoviny potrebuje 1 litr vody. Jak správně vaříme cestoviny? Myslím, jak dlouho? Tady na krabice nebo na pak píšu, kolko minuty jsou. Ten jsou 11 minut. U nás, když jsou 8, 7, 8 minuty, vydáme na oven bez vodu, tady vevnitř na RTS a mícháme na poslední 3 minuty, 2 minuty spolu vodu do spagety. A jsou připraveny, jsou spagety al dente. Nebo jsou měkké, nejsou spagety al dente. Dobrá. Možná ještě předtím, než to, že není hotovo, mohli bychom si říct něco o těch těstovinách, jaký je mezi nimi rozdíl. Já bych tady ukázala obal, kde máme napsáno trafilata al bronzo. Protože mezi těstovinami je velký rozdíl. Jo, je to velký rozdíl, protože je normální na teplo, jsou lesklý a tenky jsou trošku rubivý. A tady omáčka se lepí, je to dobrý, je to lepší. Ako kvalitnější jsou lepší. Trafilata al bronzo. Těstoviny máme hotové a přidáváme omáčku. Omáčku tady vevnitř, mícháme a za 2 minuty je připraveno. Aglio olio peperoncino máme hotové a chystáme se na druhý chod. První pasta máme nachystané a v tuto chvíli krájíme papriku na druhý. Druhý je krema di paprika e penne. Uh-huh.
Kolik těch chodů v Itálii vlastně máte? Já vím, že jich máte hodně více než u nás. U nás máme antipasti, jsou salami, prosciutto, olivy, primi piatti, pasta, oppure minestra, polivka. Druhý, secondi, jsou meso nebo ryby. A pak jsou z přírody, jsou cestoví, jsou zelenina. U nás připravíme pasta dobrá. A ty vidět potom, jako je moc dobrá, je jako velur. Proto tenta, teď nám vevnit česnek, olej, vážíme trošičku a pak si dáme na mixer. Je jako krem. Trošku. A trošku děláme na druhá strana, nakrájeme na tenky a si dáme na jiný hrnec a varíme. A pak, keď končí tento velur plus cestoviny, se míchají a nahoru dám si ten druhý kus, malý kusy krumpavy. Krumpavy? Jo, so, keď se jíst na kusy, je to dobrý, máme měkký krumpavy, je to dobrý. A se slyší moc dobrý chut na papriku. Chuť na papriku? Jo. Mám chuť na papriku? Minulý měsíc, to je průměr, jsou 10-13 kilo cestoviny roční. Každý Italci na cestoviny. Má, nevím, jestli to je to pravda nebo ne, proto je moc daleko a trošku zapomněl. Takže Sergio, oboje pasta dnes bychom zařadili nebo konzumovali bychom je na začátku, je to jako primo piatto nebo secondo, jak to? Come primo piatto, noi sempre primo piatto. Qualche volta, che vi připravíme lasagne o pasta al forno, a to je moc těžká, jeme jedno tento a dost. To je piatto unico, jedno, talíř a dost. Mám così, proto je pasta, pasta al forno, je cestoviny, ragù di carne, mozzarella, parmigiano, provolone, sosiri, moc. Yeah. Já nevím, jako je jako kutmat, protože já nemůžu jíst siri a vlíko. Sergio, můžeš nám říct ještě rozdíl mezi těmi těstovinami? Ty jsi říkal, že je i rozdíl, jak se vlastně vyrábí bronzo a ty jsi jsem zapomněla. Ano, ten bronzo a teflo jsou dva typy cestoviny. Jedno bronzový je trošku akotavý, trošku hrubý a omáčka se lepí. A je jako jiný typ testo. A teflon jsou lesklý a omáčka se klouzí, nesalepí. A ceny bronzo stojí navíc jako teflon. Takže bronzo, pokud mám označené těstoviny a je na tom napsáno bronzo, tak jsou hodnější spíš pro přípravu s omáčkami, protože to tam víc drží, jestli tomu dobře rozumím. Si? Ano. Ano. A teflon? A teflon je taky dobrý, není, tento je super a dá si nic. Jsou dva typy a jedna stojí na víc a jedna stojí na míň. A potom každý má svůj kůr, tenky jsou trošku dražší. Proto je
Právě to je ten impasto, co si dám na testo, potřebuje i na konzistence. Teflon, leskli, tento bronzo potřebuje stlačit a potom oni mají ten velký formy, kde se stlačí testoviny a dolů je nůž a rezat na formy. Len tento stojí moc jako ten druhý na teflon. Jsou právě dva typy do testoviny, jako se výroba. Stroj jsou stejný, vymění tento a je to jiný. V tuto chvíli chrálíme papriku na různé velikosti. Tyto malé budou křupavé a ty větší kousky se rozmixují na omáčku. Jo. Je to tak? Je to tak. Brava, Marcela. Zalijeme opět olejovým olejem. Ano. Máš nějaký nejoblíbenější, nebo jaký ten olejový olej je nejlépe používat? Allora, olivový olej Itálie máme dost, ale jsou dobrý, ke minimální stojí 8 euro za litr. 8, navíc stojí, navíc lepší jsou. Keď jsou olej, stojí 3 euro za litr, není dobrý. Já nekoupím. Teď mám doma 3 euro za litr, proč mi dá můj kamarád na speciální ceny pro mě. Má není na obchod, ani na farm, nic. 8-10 euro za litr a je to dobré. Já tady vidím, že jsi ještě připravil, jak to říkáme, kapary. Kapary tady vevnitř, protože je kontrast na sladký. Na paprika a kyselý na kapary. Nesidám moc, teď máme 10-15 kusy, je to dost. Vše máme připraveno, já se ještě zeptám, jestli budeme dovnitř něco přidávat, nějaké koření? Pepř. Jenom pepř a sůl. Výborně. Jak dlouho budeme vařit? Říkáme 15 minuty. Výborně, zkusíme. OK, zkusíme to. Musím se tě ještě zeptat na českou kuchyni. To znáte česká kuchyně? Si, my kuchyni, česká kuchyně. My kuchyni moc a pohází kanči jelen, koleno, a bramoračka, polivka. Jo, my kuchyni. Jo, umíš se to uvařit? Knedlíky právě já nemůžu jíst. Nemůžu jíst toto, moje tělo nechci. Ako nechci sír, knedlíky. Má keco, jedno, dva, tři, žádný problém. Ale česká kuchyně je moc komplikovaná. Já myslím, že jen začíná připravit 6 ráno a končí 6 večer. To je furt tvary, furt komplikovaný. Italská kuchyňa je úplně jiný. U nás jsem zvyklý, máme min věci a ty věci mykáme. Odkud pochází jste? Já jsem Trieste a Trieste je, jako vy, jsem bratranec, proto proč? Máme jakoby kapustová polívka, koleno, rebra, kanči a kobraboracká polívka není jakoby, má stejný styl. A předtím Franz Josef má Austro-Ungeria a my Trieste, Friuli, jsem na Austro-Ungeria. Proč? Máme stejný, plus minus stejný kut. A máme jiný styl život. Toto je, my máme horko a vy máte studeno. Vy máte 3 měsíci horko a 9 měsíci studeno. U nás máme opak. Dneska jsou 27 stupňů, 300. I na oře. Dolů jsou 30.
je rozdíl třeba mezi v tom sociální soužití? Jako jiný v Itálii a v Čechách? Jo, je to jiný. Já mám rád Čecha, a to jsou systémy tlousta, a aké bude platy, aké bude vratit peníze, já říkám, to jsou super. Itálie, jaké chceme Itálie, bude stát, bude vratit 600 milionů lir, proč já mám platit DPH na víc? pomalu, nevratí nic. Tento je systém Itálie. Tady jsou, tento strana jsou seriózní. A jak vám lidé říct, jsou víc spolu? Ne. Jsou víc otevřený než my? Ten sociální život? No, na sociální život máme navíc šanci, jakoby. Jsem jiný, tady jsem jiný, u nás jdeme vonku, se strkáme na bar, ženy přijde spolu nás na bar a tady na bar, jak kecáme, jdeme na moře, jdeme na hoří, připravíme skupina na procházku. Máme sociální život navíc odvezená jako tady, tady jsem trošku zavřený. Je jiný život. Dáme vařit penne a začneme mixovat papriku. Víš, jak se říká u nás, kdy poznáš, že špageta hotová? Házíme špagety na strop a čekám je zase přiletí. Já mám respekt pro všechny. Proto každý má svůj kut. Já jsem tady a učím, jako je vaše kultura, vaše systém. A mám respekt. Potom mám rád, nemám rád, jsou jiné věci. Proto mám, na můj kusa mám jiný kult, jako tady. Ví, když přijdete Itálie. Já pamatuju, že první roky jsem tady, olivové olej pro vás je moc mastný. Nemám rád teď, pomalu, pak 20 let. Jako ví, mám rád olivové olej a tak. Má je kultura, je systém. A vy máte málo věcí, Itálie máme navíc věcí. Proto Itálie máme moře, jezero, řeka, hory, všechno. Tady máte hory, jezero a řeka, dost. Co vy kibí jako horko pro rajčaty, paradaj, rajčata česky, a pro cukety, pro... Tady, já pamatuju, že prvníkrát mi dám cuketa. Ako miminko, tam venka takhle. Říkáš, toto je cuketa. U nás máme cukety, jsou takhle, těky. Je to tak, je jiný systém. Pořádku. Přidáváme. Jo. Malé kousky papriky. Jo, je všechno vevnitř. To je tady. Můžeme servírovat, ano? OK. My máme prostřeno a já bych vás ráda pozvala na příště, kdy se vydáme do Francie. Doufám, že pojedete s námi. Dobrou chuť. Dobrou chuť.
Mám apetit.